teda musí skočit a neskočil. Tak ahoj. Já vás tady všechny zdravím po extrém dlouhé době z nějakého videjka. My se nacházíme na Restegu v Rakousku, což je oficiálně enduro park. Tady hard enduro, různé typy obtížností, různé liney. A já jsem se rozhodl, že vám z toho udělám video, řeknu vám k tomu něco podrobnějšího, protože k tomu moc informací jako není a jsou potřeba. Jsem tady s klukama, je nás dohromady 5 a my si s Jindrou pojedeme ty těžší dražky a kluci si pojedou tady ty light. Lidí je tady dost, sjíždí se to a já vám asi během ježdění pokecám o tom, jak to tady funguje a nefunguje, takže zatěl. Čau, tak jsem tady už na motorce, bych vám k tomu něco řekl. Je to prostě legální enduro park v Rakousku, ano, taky to nechápu. Enduro v Rakousku, v Alpách. A funguje to tak, že během sezony, která teď nebudu lhát, jo, napíšu vám to tady, od kdy probíhá, se dá koupit prostě 2krát do měsíce na jejich event lístek, který stojí nějakých 15 stovek. Zarezervujete si ho dopředu, je tady určitý počet jezdců, který tu může ten den jet. Takže doporučuji hodně dopředu. Zarezervujete si lístek, vyzvednete si tady pásek. Upozorňuji, chcou po vás vyplnit formulář, který bude stát na místě ještě 1 euro, takže vemte si nějakou hotovost. A pak se tady v určité časy jezdí. Otvírá se brána v 9 hodin, jezdí se do 12. Pak je povinná přestávka na oběd, která trvá hodinu. A v jednu vyjíždí. Ono se to ještě neotevřelo. A pak se v jednu vyjíždí po pauze a jezdí se do 4. Co, dáme tam červenou? Absolutně nechápu, že tady v Rakousku může být něco takového. Zrovna v takovém policejním státě. Už jsem tady jednou byl. Byli jsme tu v roce 24. A řekl jsem si, že tu minimálně musíme jít aspoň jedno znovu, protože na konci ježdění jsme si všimli, že tu byla nějaká úplně hardcore trasa, kde nás čekal borec, co kontroloval vstupy, a nahoře borec ověřoval, jestli ty lidi dojeli. Ale my jsme totiž měli technickou závadu, tak jsme jeli do depa opravit a chtěli jsme to jet, ale začalo úplně brutálně pršet a už se uzavřel park, tak jsme se k tomu nějak nedostali. Ale vím, že tady někde byla ta úplně extrém těžká, takže koukneme, jestli to tu je ještě. No, vypadá to, že tu nic není už. Ale nechci jezdit ty lehké, fakt máme na to 3 hodiny. A přijdeme jako ztráta času tady jezdit ty lehké drážky, když mě to ani nebaví. Už ta červená byla taková prostě ohovně. To vypadá na červenou. Tak uvidíme. Nevím, jak na tom budu s fízou, já jsem naposledy pořádně jezdil, ale tak na drapáku. Tam se na tom byl dobře. Sucho. Si myslím, že tady běžně teče voda.
Fuj, jsem dechl nějakou mouchu. Co mě tu minule sralo, bylo to, že na hodně červených lineách byli lidi, co tam absolutně neměli co dělat. Takové to totální letní sucho, jednoduchý travers a oni tlačili motorky, jo. A ještě se rozčilovali, že jsme předjížděli, takže doufám, že to tu letos nezažiju, protože minule jsme se snad malem pobili. Jsou fakt úplně lopaty ty lidi tady. Ty vole, tak ty velké kameně mi dávaj. Červený vyschlý potok. Jo, ten začátek byl takový hodně flow, svížný. A musím uznat, že tady už to tak svížné není, jo. Tu už je to fakt vyryté. Brutálně. A jsou tu velké šutry volné. Wow. Ale bylo to krátké, takže dobré. No to už asi není Ofico Trailos. Ale jo je. Tak pojďme. Co nás tu čeká? Mimochodem je tady, vole, na to, že jsme v Alpách, tak je tepleji než v Česku. A to je přesně důvod, proč já nejezdím v letě enduro. No. A jsem tady, ve větším vedru. Ono okolo toho byla taková hodně vtipná story. Já jsem kluky přemlouval jen v září aspoň, ale nikdo nechtěl, všichni srpen. A z těch, co chtěli jet v srpnu, tak ze 6 lidí zůstal jeden, jo, a to je Indra. By tak prostě odpadl. Nebudu říkat, kdo to byl, nebudu jmenovat, protože by byli Seba, Jarin, Maty a Renda na sraní. Takže tak. Jsou to močky a my si to tu jedeme užít. Je to zatím hezké jak cip. To se mi moc líbí. Není to vyryté na ty kořeny úplně brutálně, jak všude jinde. Ale už bych chtěl nějaké výjezdy. Tohle jsou fakt jenom traily. Ale vím, že ty výjezdy tu jsou. Minule tu byly. Takže věřím, že ty kopce nesrovnaly tady. Chtěl bych najít nějakou tu černou lineu, nebo jak se to značí, ta nejtěžší, ty vole. Chci si to prostě zkusit. Ne, myslím si, že to je úplně nějaký extra hard, když tohle je úroveň předtím a je to, vole, jak hobby úroveň na drapáku. Já vůbec neumím německy, já jsem se učil ruštinu a ti kreténi tady ví, že tu jezdí lidi, vole, ze zahraničí a oni tady cpou, vole, všude němčinu, jako, a i do těch dotazníků, jo, takže nechápu to moc, no. Jestli to jsou takový nacionalisti jako ve 20. století, tak to asi chápu, ale jinak nevidím důvod, je v piče. No kurva, o to se přesně bavím, píče, prostě postav se do těch stupaček, ty vole, a je. Já vím, že to není žádný závod, ale já prostě nechci zastavit tady v těch píčovinách. Kurva, taková lehká drážka. Thanks! Teď už nemám rychlost, vole, už to nebere. Wow! Ty piče, mi tam vyskočil kvalt, vole.
You okay? Fuck. Well, I will help you. Way. Thank you. Yeah, no problem. Fuck, that looks scary. Tady to vypadá hůř už. Nastřel se o tam ten kamen a ti ten zadek vyskočí co nejvíš a nepovoluj spojku. A ti to nesjede. Mi se pěkně zadek sekl nahoru a už jsem to vyjel. I'll try. Neopřu bajka. Hoší. Mazec. Bacha na kartry. Že, Jardo, jestli se na to díváš? Jarda, ten má s bílým kamením tady ještě rozjináčí zkušenost. Pojď. Si říkám, jestli to fakt není ten trail, ty vole, na kterém Jarda udrbal to spojkové víko. Vypadá, že jo? To jo, vole, tak tady to vypadá úplně, že to je on. Ty pičo. Jo, tak to je ta drážka, kde to Jarin udrbal. zaseknou, pidi. Kurně, já říkám, jeď přede mě, ať mám video. A jak jsme se rozdělili omylem. Nemůžu zabrzdit, kámo. Na to je to moc sypké. Jeď, pičo.
To je fakt poslední motorka, od které bych chtěl nakrmit. Stark. Ty vole, jak můžu dohnat někoho, když jsem 10 minut stál a jedu 500 metrů. Thanks. Tady to asi vím, kde jsme. Nádhera. Bože, to je nádhera. Hoši. Napadlo by někdy někoho, že si zajezdíme na endurech v Alpách? V lese? My teda ne. Už minule jsem z toho byl tak unešený. Brutální. Fakt brutální. Sice to není úplně srdce Alp, jo, je to okraj, ale je to 6krát větší než naše hory, takže zážitek je to ohromný. A jinak je to asi z Opavy, je to 4,5 hodiny cesty, takže žádný extrém. Je to blíž než do Rumunska. Já říkám, celý výlet, když se poskládáte v nějaké bandě, tak vás ani nafta nevyjde draho. Vyjde to, nevím, třeba na 3/4. Hej! Přesně to, o čem mluvím, vole. Naserou se tady před tebe idioti, co neumí jezdit. Proč jsem tady asi čekal jako kokot, vole? Aby se rozjel, ne? Co se tu s tím kurva serou? Tak to brektereš, hoši. Ten bodec se tam ani nevyhrá bez hliny. You good? You okay? Jsem to říkal. Jako v sadě tady tohle je, nevím, co si ty lidi myslí, to je kokotina. Hoši, to ne. Oj! To se jede celé naopak ten respekt, ty vole. Jsme taky jeli, myslím už. Ale naopak prostě. To ne dneska, ale minule. You'll make it, right?
Huh? You will make it, right? We don't have to wait for you. Yeah, should be. I don't know how big the step is at the end, but normally. You don't have to know. It's better when you don't know. Aye. Fuck. What? Fucking hell. Too much speed. Jo, hoši, vyměňte si číslo. V pohodě. Ne, v klidu, já už jsem to dal. Ej! Woohoo! Taká díra, kámo, tak to mě poser, vole. Jeď? Já se odsud musím dostat, já tady nechci být, já mám strach z výšek, kámo. Do prdele. Kámo, tak tady dolů nechceš, no. Natáčím na kameru. Neboj se nic. Ty pičo, já jsem to ojebal, jo. Ale bylo to určitě horší než je tohle, vole. A to se jelo, kámo, nahoru a před tím stromem vpravo si jel dolů tu zeď. Sjezd. A my jsme to všichni tlačili, vole, vedle motorky. A pak přijel taky dědek, kámo, a sjel to do toho plotu úplně v klidu. Jindra je talent, ty vole. Na té motorce jezdí snad 2 roky. Předtím neměl žádnou dvácu. Měl Javu Betku 50. Sice má základy z kola, z MTBčka, ale jako i tak to je brutální prostě. Co on jezdí za ty 2 roky. Tam je asi nějaká chicken linea, ale to není nic pro nás. Dej mu ještě. Dobré. To nikdo nejel, vole. To jsou sračky, vole. Nice. Jo, ale bylo to nakonec lepší, než jsem čekal. Kamo, co robíš? Pěkně, to je Borec, ten umí, vole, to jde vidět. Už na tom předchozím výjezdu. Ty vole, kurme, tu jezdí ti blázni. No. To strašně sypké tady. Co robíš? Tu to bylo úplně fajné. Co jsi ho dojebal? Ne. Tak drátkama, no. To nefunguje? Musíš je spojit. Jo. Dobré, já už jsem se lekl, že nejezdí. Ne, to je jak v autě, vole. Jak když ho kradeš.
Startuj. Že to furt necípá, vole, katenka. No, přesně. To chceš. Údajně mu chcípak nefunguje, jinak bych mu přepojil konektor. Přepínač od chcípaku na starter, že jo, protože ten potřebuje míň. Hoší, co se tu serete? Fotr od rodiny. 2 měsíce jsem na tom neseděl, já tu mladé budu určitě jezdit. Kuram, na Simpsonu jsem kdysi lítal. To pochopí asi jenom lidi z vesnice tady toto. Tenhle super vtip. Tak jo, my jsme si tady dali obědovou pauzičku. Mezitím jsme Jindrovi opravili starter. A bavil jsem se s majitelem tady tohohle ansáblu. Úplně v klidu týpek. Já jsem totiž hledal nějakou mapku s těma trailama a to oni žádnou nedělají, protože se tu ty traily furt mění. On mi jako moc nepřijde, jo, ale říkal, že ty modré jsou tady 3. A park se otevřel v 1 a modré se otvírají ve 2. Takže my se jedeme někde zahřát. A pak se zkusíme všechny 3 projet. No to všechno stihneme. Byl bych rád teda. Protože to tady mají časově tak celkem na hovno, že to je jenom do 4. Ale asi nás tu nikdo nevyžene. Takže ty vole, to je výhoda, ne? Ty rolety, to je brutální. Tak, asi jsme našli první modrou. Tak ukaž. First blue line. Vypadá to nadějně, ale zatím ne moc obtížně, tak uvidíme, co tady přijde. No, všude stejné. Jak na modré, tak na červené. No, pěkně. Píčo mě tam zasekl, kurva. Hours later. Tak si počkáme. Hoší. Jako neumět otočky, tak tu asi ani nejedu, vole.
Jako ne, že na Redstack, ale červenou, modrou. To bych asi nejel teda. Hej. Brez se šupí. To vypadá na nějaký výjezdík. Hopa. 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 Tak to ne, no. Už asi vím, odkud Borec padal. Tu se palí guma. Už můžeš! Do piče. Není to nic, co bych nevěl. Kámo! Co robíš? Zkus ten zadek hodit víc k sobě. No, vole. You need something from us or we can go? Can go, yes. Okay, thanks. Fun. Thanks. Tak jo, už jsme na té modré laně. Mají tady normálně spotery, kteří nahlásí, že jede někdo dolů a ti to potom na dole musí ověřit, že dojeli. Ale co jsem tak pochopil, bavil jsem se tady přímo s tím šéfem, tak v půlce je nějaký checkpoint, kde on sám stojí a říká, jestli tam pustí lidi nebo nepustí. Found it! Tak, máme permission, že můžeme jít nahoru. Nevím, z čeho to usoudil. Tam to dětská lajne nahoru. Tak tohle je dobrý, no. Tohle už je hardcore. Dobré je, že Jindra není posranej, vole. Bez kecu zkusí fakt všechno. Tak snad tady nebude Froňo. Kámo, já jsem to sil ve stupkách a bylo to asi lepší. Že ve stupkách je to asi lepší.
Tak radši pomalu, opatrně, no. Hey mate, where do we go? We got the permission, so... Okay, thanks. Thanks. Nic hoši, tak jim ukážem, jak se jezdí v Česku. Krása, to vypadá na travers. Bere to tu hezky. Ale to je nádherné. To si užiju. Tu na Jindru čekat nemusíme. Huh? English, please? No, never. First time. Proč se všichni ptají, jestli jsem tu byl? Asi jestli to už končí. See you up there, the guy. To úplně čistě traverzovací drážka. Je to hodně pěkné. Jsem měl tady vrchem, ty vole. Opa. Tu kde je doprava? Jako tu není co vymýšlet za sucha, jo. To je asi jak průměrná drážka, co jezdíme v Česku. Oho. To už je zajímavější. Povolíme ruce. Vyjela sama ta motorka, hej. Tu to musím skočit. Dobré, tak v Rakousku jsem kategorie profi, protože to je klasifikované jako profi. Ne! Řetěz. Ty píčo, ne. Ty píčo, ne. Ach jo. Ty pičo, ne! Hoši! Tak to je asi konečná, vole. Tak.
Přátelé, já jsem úspěšně zdolal nejtěžší drážku na Redstegu. Nic extra to teda nebylo, ale tady v těch skaliskách mi, nevypadá to, ale tady v těch skaliskách mi dvakrát spadl řetěz, takže o to těžší jsem to měl. Aspoň taká výzva to byla, ale ona jak je to suché, tak je to fakt nuda. A někde tady je náš Jindra schovaný pod kopcem. Kam asi se někdy ještě dostanu nahoru, tak to nevím. Jindřichu! Co tam děláš? Kámo! Makej! Víš co je nejhorší, že já už nemám sílu na to, abych tě tahal. Tak na to si vlezu, protože je tady takový kamen, který Jindra musí skočit a neskočil ho a zajebal se. Kusek chyběl do prdele. O, spíš 2 kusky. Mám borci se tahají, vole. Extreme hardcore Redstag enduro. Je to pěkný travers, ale žádný extrém to není. Na to, aby tady poučil. Ještě omes! Omes! Jsi tam? Já to nevapnu, mně se to normálně zaseklo. Dobré, jak cít, kamo, super. Piči, co to je?